Zdravím všechny, vítám vás u 35. dílu, tuším? 35. On, tyjo, nevím, proč mi vždycky dělá problém se zapamatovat, která epizoda to je. No to je jedno. Zdravím vás teda v nové epizody. Čtvrteční a jak vidíte, my už, já jsem se byl trošičku prospat. Nějak jsem tu práci nehonil přes noc, ale šel jsem se prospat, už máme tady ráno. Což je přesně teď je 17:30, takže... Jo, od 6 máme směnu, já jsem si do práce vyrazil trošičku dříve a my se teda dneska vydáme na to zasévání, protože jsme si v minulé epizodě vydělali na seci stroj. Nevím, proč má ty kola ve vzduchu, já jsem se až teď všiml, má kola ve vzduchu, no to je jedno. Vydělali jsme si na seci stroj, takže ho naplníme, já jsem se díval, kde to je, je to tam u kravina. A vydáme se zasét nějaké menší pole, aby jsme si to vyzkoušeli a tak podobně, takže jo, jdeme na to. Startujeme. Ještě si budeme muset zapnout světla. Jo, horol si tady nechám. Máme tam dvoječku a jedem. Ještě si trošičku akorát. Takhle, to jsem chtěl. Trošku jsem si stlumil zvuky tady sám pro sebe, ať mi to tady neřve. A jo, jdeme na to. Pak jsem zvědavý na ten seci stroj, jestli bude fungovat tak, jak má. Tady tuhle verzi je to možná, si myslím, že to je nějaká jiná verze než ta, kterou jsem zkoušel vlastně v single playeru, kdy jsem hrál ještě sám a ne s váma. Takže uvidíme. Jinak, co jsem se díval, tak ten prostor pro naplňování secích strojů je jakože fakt docela uzavřený, takže tam budeme muset nacouvat. A je tady docela jakože pěkný výhled na ten stroj, takže budeme couvat. A docela delší trasu z kabíny samozřejmě. Takže tohle bude ještě sranda, mám takový divný pocit. No ale uvidíme, prostě hrajeme reálně a tak to bude, bohužel. Jinak dojedeme, jak jsem říkal minule, na pole. A nevrátíme se z toho pole, dokud ho nedoděláme, protože bychom se neměli jak dostat. Jedině pěšky. Což by musel být fakt vážný důvod nějaký. A ten teď momentálně nemáme, naše práce je zaset. Novou plodinu, takže takhle to bude. A já se dívám, já bych se mohl otočit vlastně až tady. Najedu tady, tam v těch vratech se doplňuje osivo, jako doplňovat jsem ho neskoušel, jenom jsem si to prošel pěšky a všiml jsem si, že tam je to osivo, takže já si tady budu muset otočit, asi takhle, jo, bude to, tak a teď si tam nacouváme, musíme se asi trefit až do těch vrat, mám takový pocit, myslím si, že to jinak nepůjde. A dívám se, že s tady tím secím strojem to bude docela záděr, jakože. Ach jo, no, nevadí. Je to vyzva, a, ale my na to máme, takže se, já se toho nebojím. Nevím jak vy, vy se nemáte čeho bát, si myslím. Takže už toč naplno, já si myslím, že už by měl naplno točit, sakra. Trefíme se. Vypadá to, že se trefíme. Ne, trefíme, pozdě. Teď je asi ještě... Hele... Už to jde doplnit, takže stačí jenom takhle najet, super. Teda nevím, proč se teď otáčí to zadní kolo. Jestli vidíte tam v tom stínu, jak se, jak ono se trošičku hýbe, tak... Ono by se to mělo otáčit, ale tady, teď se to zrovna neotáčilo. Ale dívám se, že tady není žádný mechanismus, který by s tím otáčil, takže ano, v reálu se to ani otáčet nemá, to vypadá. No, my si doplníme. A první plodina, podíváme se jenom tak informačně, co tam všechno máme na výběr. Takže to máme doplněno, očkem se přepíná, takže samozřejmě pšenice, ječmen, tady máme tu řepku, tohle je tráva, jo a to je všechno, takže tady ty čtyři plodiny, takže my se pustíme do pšenice do začátku na vyzkoušení, je to celkem jedno, uděláme si tady to pole, které je hned vedle farmy. Jak říkám, je to na zkoušku, takže uvidíme. A já se musím vydat... No i když nemusím jako, ale měl bych se vydat ještě hnojit. Což teď mě tak jako napadá, že já s tím hnojením nemusím nějak extra spěchat, protože máme tady spoustu polí skultivovaných a vypadá to, že i pohnojených, jak teda nevím, nepoznal jsem to, ale vypadá to, že jsou i pohnojené ty pole nachystané, takže my na to můžeme jenom zaset a sklidit 100% úrodu. To tak vypadá, uvidíme, vyzkoušíme, když tak bude ta úroda. Menší, já nevím kolik procent, ale o 50% ne, ale nevím jestli 75% úrody prostě z toho bude, což jako my zvládnem.
Tohle nebudeme až tak hrotit, určitě nás to nezrujnuje. Tak jeden, to bude čtvrku. No a to pole je hned tady. Takže já si najedu, myslím si, že sjezd na pole je tady někde. Aha, tak tady není. No nic, podívám se, abych věděl příště, no aspoň. Tady nic, tady taky nic, tady doprava, jo, to budeme hnojit, a tady je ten sjezd. Takže my si sjedeme tady. Nechtěl bych to nějak moc potom jezdit, ale já si najedu akorát na kraj toho pole. Tu to nejede. Tak jako mám půl plynu jenom, že já asi... Já nevím, to je takový zlozvyk už... Já tady se otočím ještě. To je takový zlozvyk z auta, já prostě furt mám půl plynu nebo čtvrt. Pokud fakt nepotřebuji předjíždět nebo něco, tak furt mám jenom lechtám ten plyn. Takže... A my to zkusíme rozložit. Takže, o, teď jsem trošičku nakřivo. Zkusím popojet, teda ještě kousek. Se trošku narovná, to by mohlo být. A určitě se to X-kem, jo, X. Jo, to se takhle točí na tom, aha. Já už si to moc nepamatuju, ale jo, pěkně to udělá, ne? A teď už co, jenom to dám dolů, jo? A teď to dám dolů a... Bčkem se to zapíná. Jo, a vypadá to, že opravdu prostě je to tak udělané, že... uvidíme. Dáme si tam nízkou řadu a dvoječku na zkoušku. A jdeme na to. Hodím tam tempomat, ale nemusím... Hodím si tam tempomat? Hodím si tam tempomat, tak. Máme tempomat a... Já mám vzadu světla, že jo? Takže zase rožnu. Jo, světla. Tak to jsem chtěl. Záběr je v pohodě, možná trošku blíže. A... Co se týče ježdění při tom zasevání, tak budu jezdit úplně stejně jako... s řádkovačem. Já si myslím, že ale můžeme trošičku přidat, dám tam trojku teda. Že prostě budeme jezdit cik-cak. Akorát s tím, že... Jo, přesně tak, jak s tím zhrabovačem cik-cak, nahoru dolů. A pak... Jo, ono to nejede? 160, jako stýce. Jo, srandu? Já musím podřadit. Ty vole. Takže ten seci stroj je tak na... Co se tady děje? Co se tady děje? To se mi vůbec nelíbí. Co to sakra? Já jsem tam něco zavadil, ne? To je blbost, ne? Jsem si nevšiml. Ty vole, ale jakože 160 má fakt problém s tím. A to jako vážně, máme tam krátkou dvojku a ty otačky docela klesají, takže... Jakože tenhle seci stroj je docela náročný, to jsem ani netušil. No tak jako tím líp, čím reálnější to je, tak tím je to lepší samozřejmě, že? Jako já se tomu nějak až... Nějak jako nevyhybám, takže... Budeme jezdit asi takhle pomalej, to vypadá. A to pole není zas tak malé, je malé. Ale nevadí. A teď tam jede vlak. Ostravická střela. A tady to otočím naplno, vyjde to. Vyjde to. Tak jo, ono to vyjde přímo takhle. No tak to je úplně pohoda. Ono to přímo takhle vyjde, že já si tady jenom otočím a jedu hned vedle. Další řádek. Super, jo, tak to je fajn. Ty jo, ale jeď. To normálně... Trošičku to je jako blbne, ale všimli jste si? Teď tak nějak poskakuje ve vzduchu ten seci stroj, to vypadá. Dole ho mám. No, to trošičku tak nějak jako blbne. Tak uvidíme, co bude, no, jako zatím budeme pracovat s tímto, když už nastal takové prachy, jakože fakt byl drahý. A doufám, že bude fungovat dobře. Tady nevím, co to dělalo, jakože to nějak se nějak to jelo driftem. My jsme driftovali se secím strojem, no, bohužel. Takže to ještě není očividně vychytané, takže uvidíme, co bude sem. No a tady si uděláme tu pšenici. Tady bude pšenice, pak si uděláme... Jako více bych udělal ječmene než pšenice, protože... C
Cena ječmene je vždycky trošičku vyše, je z toho i slama a všechno. No i když tady je to úplně na stejné úrovni, to vypadá. Takže uděláme to jenom asi, tady nic nebylo, takže je to jedno, na těch dalších polích, které teď pojedeme, tak tam taky nic nebylo, takže je to jedno. Takže uděláme ještě jedno pole, potom pšenice, potom dvě pole ječmene. A vidíme, jak na tom budeme, aby jsme zase pořád dokola jenom nezasevali a tak podobně. Takže uděláme si 4 pole nějaké. A až je doděláme, tak budeme pohnojit a zaorávat ty pole, které už máme hotové, teda sklízené, takže tak to uděláme. Trošičku tu práci, ať je to rozmanitější a ať nekoukáme furt na to samé. Ty jsem včas teď otočil. A myslím si, že jo. Jo, v pohodě. Ještě trošku blíže, Ale jako fakt 160 dostává docela bomby. Tak ono to má záběr tyho 8 metrů nebo kolik, to není málo. Ono to je dost, jako docela. Kolik to je? No jasně, 8 metrů, to je dost. Hustý záběr. No ale na to, že tam není žádný kultivátor nebo tak. Třeba mechanicky ovládaný. Tak se divím, že s tím má 160 problém. Nevadí. Jinak, co je nového na farmě? Nového? To všechno jste viděli. Já jsem za kamerou vůbec nehrál, já jsem si tady... přemyslel jsem nad tou novou farmou. Nevím, jestli ten nápad s klasama nebyl moc unáhlený, protože ty klasy, já nevím, jsem tak zkoušel různé mody, co se týče traktorů a všechno je to takové jako... To je těžko, prostě každý traktor má něco na sobě špatného, něco škaredého, třeba buď se chová blbě, nebo má zvuk blbý, když už je pěkný model, tak zase nemá zvuk. A když je pěkně zvenku, tak je škaredý zevnitř a tak prostě dokola. Takže pak mě ještě takový nápad jsem měl, že bychom hráli prostě jenom originální hru. Nic prostě neby nebylo modovaného, prostě originál hra a nějaká pěknější mapa. Což taky zkrachovalo po nějaké době, protože bych si tam nemohl dát třeba například manuální převodovku. Což by mě asi možná trošičku mrzelo, ono by se to docela hodilo do těch strojů. A co ještě? Samozřejmě bych měl... Nevím, možná by asi klesla sledovanost, protože jako ty originál stroje, co se budem povídat, každý kouká jenom na mody a kde stáhnu tady ty mody a to. A na druhou stranu bych měl... Hej, tady se zase sjelo. Ono když je to pod kopcem, tak to takhle sjede? No je to možné. No, což uvidíme, až pojedeme zase potom zpátky. No, dobrá, uvidíme potom. Tak já tam to jedu. Jo, člověk se na to musí soustředit. A... Jako měl bych pokoj od lidí, kteří jakoby fakt chodí jenom kvůli tomu, aby mohli somrovat ty mody, což je takové blbé docela, no ale... Už jsem se to v poslední době naučil ignorovat, protože, jak říkám, už jsem to říkal víckrát, tak pořád ještě se objevujou noví fanoušci, nebo nevím, jestli to jsou ti, kteří to psali už dříve, ale prostě přijdou, neřeknou ani ahoj, ani prosím tě, prostě napíšou, kde stáhnu kochanov. Říkám, ty vole, no tak jako ignor. Za 2 dny se podívám do komentářů, kde stáhnu tu 162. A prostě nic, jenom to, co slyšíte. Žádné ahoj, prosím tě, nebo nedala by se sehnat, nebo já nevím, cokoliv. Ale prostě přijde a kde stáhnu 162. Ty vole, jako, tak tomu se jenom pousměju a prostě zavřu to a je to pro mě vyřešeno. To je, jako, takže vy, kteří jste to psali a díváte se, takže takhle to je, jako nezlobte se na mě. Za prvé se neumíte chovat očividně a za druhé jsou to VIPčka, takže budete muset asi kontaktovat minimálně autora nebo někoho a pak už to záleží jenom na něm. Já jsem jenom uživatel, který nemá právo dále šířit ty mody některé. Což samozřejmě někteří z těch známějších fanoušků, kteří tady jsou už se mnou od začátku nebo už nějakou další dobu, tak už to ví a dokonce na to poukázali v těch komentářích tím, že odpověděli těmto jistým lidem. Což je fajn, děkuji moc za to, že jste jako na to reagovali. Je to fajn, jde vidět, že nějaká ta podpora opravdu je z vaší strany těch lidí, kteří mě sledují další dobu. Ty vole, mě úplně zaraží, že to jde tak pomalu, to 160.
No ale jako tak tohle pole bude za chvíli hotové, což nám trvalo tak 10 minut, to není moc, jako to je fakt pohoda. Takže my si zasejeme tohle, pak se přesuneme na další a vlastně na farmu se nevrátíme, dokud to nebudeme mít hotovo, to vypadá, protože osiva je dost, očividně. A nerad bych šel pěšky z nějakého pole, to fakt ne. Jinak, co se týče, musím ještě na 160, fakt musím, nechtěl jsem do toho vrtat, protože... Jo, tady nám to někde driftovalo, že? Co to bude dělat? Zatím to nedělá nic. Pořád nic? Tady už ten svah moc není, no, tak možná, že... Teď to bude asi dobrý, to vypadá. Takže jo, já se tady na sprostěka prostě jenom takhle otočím. Tak ať minu ten strom, ty vole, minu ho. Jakože jsme se mu... Ty vole, jakože jsme se mu vyhli, no. Tak tady jsem trošičku, jakože až tak úplně zostra bych se otačit asi neměl, to by tomu secímu stroji moc neprospělo. A když už, tak bych ho měl aspoň zvednout, že? No jo, příště si na to budu dávat pozor. Jinak chtěl jsem si nastavit ještě, když jsem hrál 2009 multiplayer, tak jsem měl nastaveno zvedání zařízení, jakože tady je to defaultně nastaveno, nebo originál nastaveno na klávesu V. Takže zvednete něco, nebo označíte si ten stroj, který chcete a zmačknete V a ona se to zvedne, ať už je to lišta nebo nějaké příslušenství za traktorem. A já jsem to měl v 2009 nastaveno na levé tlačítko myši. Takže prostě já jsem koukal dozadu, dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. A když jsem to třeba zvednout, tak jsem jenom klikl a ono se to zvedlo. Pak jsem zase klikl, dalo se to dolů. A prostě mohl jsem, jakoby nepřerušovaně, pořád jsem měl ruce na volantu, pořád jsem měl ruku na myši jako na otáčení, abych se mohl věnovat kameře. A nějak mě neobtěžovalo, že bych musel hledat prostě večko rychle na klávesnici, což určitě všichni znáte. Takže takový menší figl nebo tip, určitě vyzkoušejte, já nevím, proč jsem si to ještě nenastavil, ale myslím si, že do příště bych to mohl zvládnout. Takže takhle, aby to prostě sakra, ta kamera. Takže abych to do příště měl nějak vychytané prostě, abych to mohl jednodušeji ovládat. No a my už se blížíme ke konci, ještě to vyjde jednou zpátky, ještě jednou tam asi. To tak vypadá očividně a potom se přesuneme na další pole. Tam se vydáme. Na to jsem ještě, jako nějak jsem to neskoumal, jo, proč dávám potřebu tohle. Jinak, co se týče krav, ještě se podívám, máme 100 krav. Ty vole! Vidíte, 6 hodin ráno, my už máme 10 000 litrů mlíka, cože? Toho mlíka bude fakt hodně, sakra. No, což je fajn a přibývá nám docela hodně močůvky. Přibývá slámu, budeme muset doplnit za chvíli. Přibývá docela hodně močův. Ty vole, do čeho já dám slámu? Doufám, že to půjde do toho BSSka. Jako myslím si, že jo, ale jako uvidíme. Tak ještě doděláme tohle pole a si zajedu s traktorem tady někde jenom k vjezdu na družstvo a jo, vlastně já tam nemám UNCčko. Ajajajajajajajaj. Tak to jsem posral. Já tady nemám nakladáč, kterým bych to naložil. Tak teoreticky uděláme to, asi to vypadá tak, že aby mi nedošla ta slama, což ona asi nedojde. No uvidíme v příští epizodě, jak rychle to bude ubývat, což teď máme 100 krav, tak možná teoreticky asi bude rychleji. A co tady máme, tady je ta tráva, siláš to nic, to se teď netýká. Ale každopádně močivka přibývá mnohem rychleji než hnůj. Takže budeme používat asi častěji možná ten fekal. A já jsem chtěl kouknout na mapu, že jo. A my se můžeme, tyjo, ta 17 je velká, to prostě na to nemáme, to ne. 17 ne, ale my teď jezdíme po... Proč tu je na, jako, že tu je textura, jako, že připraveno ke sklízní. Ne, 10 děláme, co to kecám, 10. Roste, jo, 10 nám roste, 26 je to ta louka travnatá, takže ta taky roste, logicky. Tohle je tráva, jo, všude je tráva, ty vole. A co se týče...
Tady je BGAčko, tady byla vlastně ta kukuřice. To máme sklízeno. My si dáme kukuřici pak na... Nevím kde, tady je... Jo, ta pětka, tu musíme ještě skultivovat, zorat, zahnojit a udělat. Znovu, ale já bych to viděl tady na ty tři. To je takové malinké, to budu dělat oproti tomu jako fakt dlouho. Uděláme 16 a 15 potom. 16, 15, jo. Já vidím mimo kameru, tady bych se chtěl tomu trošičku věnovat, protože to zasevání je fakt dlouhavá záležitost a jakože 4 epizody po sobě jenom jezdit s traktorem po poli, taky asi nebude moc záživné a hlavně nevím, co bych vám říkal. Já potřebuju k tomu kecání vždycky něco nového, prostě aby se něco dělo na té farmě, takže jako nového bude to, že častěji budeme muset se vracet na družstvo a dělat krmnou směs, doplňovat krmnou směs, vyrábět a doplňovat a uvidíme, jak na tom bude ta sláma teda. Tam taky asi budeme muset docela často. Jinak, tu slámu ještě mi napadlo, my máme jedno nesezbírané pole. Moment, já se otočím už tady. Máme ještě... Tak tohle není dobrý napad, sakra. Já to zvednu. Zvedlo se to? Jo. Uděláme to takhle, to zase budu po té plodině jezdit, tak jo. To byl nápad, ale potřebuju si trošičku najet. Takže takhle, ať mi to vyjde, jo, to už vyjde, super. No teď, když je to zvedle, tak to nevadí tomu secemu stroji, že on tak nějak jako chvíli couvá. Akorát to textura pod tím se mění. Cože ono to zasevá teď? Ne. Zaseva. Aha, tak to je trošičku bug. Tak tady ten seci stroj je očividně ještě trošičku jakože dost zabugovaný, no ale nevadí. Budeme dělat, že jsme nic neviděli. A jo, to jsem chtěl, my tam máme ještě jedno nesezbírané pole slámy, takže já bych ještě teď teoreticky, než si pořídíme nějaký, já bych chtěl toho hona. Já nevím co Gyrot, já dneska ještě zkontaktuju Gyrota, jak to vypadá s honem, protože kdyby byl, tak teoreticky, nechci předbíhat, ale pořídili bychom si ho tady na družstvo a sloužil by nám jak ke slámě, tak prostě máme tam to seno ještě nějaké uskladněné a k tomuhle všemu by nám sloužil hon, pokud by fungoval dobře a všechno. Což možná, já nevím co ten Gyrot, já ho musím zkontaktovat ještě, jak to vypadá. A pak bychom mohli vyndávat i tu slámu samozřejmě z hangáru, protože teď nemůžeme, my máme pitomý nakladač na to. Teď mi tak napadá, co umí všechno. Sakra, kde to je? Tady. Co všechno umí tady toto? Ten umí taky seno. Jo? Já bych si vyzkoušel nabrat seno, jenom tak ze srandy, jestli to nabere. Já si tam zajedu s tím nakladačem a zkusím to jenom nabrat. Jenom tak. A pokud jo, tak samozřejmě nevím, kam to vysypu. Jo, teď si srovnám ty konce jenom. Na rychlovku, takže takhle. Vyjde mi to? A když se to začne otáčet, tak to dost... Jo, vyjde, to je pohoda. Takže tak, tady to ještě přejedu teda. Ale myslím si, že do toho BSSK by měla jít sláma, protože tam šly balíky. Nahoru to tu není v těch ikonkách, že ne? To je blbost. Tady. Jo, jde tam sláma? No i když jsou to nakreslené balíky, takže to může znamenat. Ale jde tam i tráva a tohle co? Sakra. Jde tam siláž, tráva, kukuřice, všechna zrna, brambory, samozřejmě řepa. Siláž, hnůj. To tam jde hnůj? Dobrá, nebudu zase tady nic vymyšlet. Takže tady se to nám objedeme dokola, máme 25 minut, takže jo, to je tak akorát. A jo, zkoušíme si ten nakladač, protože jinak to nemáme šanci jak vyndat z toho hangáru, to by mě trošičku štvalo. Tyjo, tady jsem zasel koleje. tak to jsem nechtěl. Takže ono to je jakoby skultivované, aha, ta textura kultivace, jo, dobře, očím. Jo, tady jsem chtěl zajet, jinak bych tu nejel. Tady jsem chtěl přibrat ten konec. Tady ten cancourek, co nám tady zůstal. Přímo. Jo, protože tady nám to driftovalo, takže teď uvidíme, co to bude. Teď to... Jo, zase to driftuje. Zase nám to trošičku driftuje, takže jo, já jsem si najel vždycky kraj, takže to vyjde.
Že by to tak sjíždělo z toho kopce? To je zajímavé. A teď, když skončil ten kopec, tak se to srovnalo. Jo, jo, takže je to takové... Ono to... nasvědčuje tomu všechno, že on je strašně těžký, asi ten secí stroj. Že nám to sjíždí jako pod tím kopcem, v tom svahu. A 160 s ním má problém, když ho dám dolů při zasevaní a musí to tahat, je to plocha, samozřejmě 8 metrů je fakt hodně. Takže to je další věc a ještě k tomu, když je co zase dělá? Nějak se mi přestává líbit ten secí stroj. Já si teda nepamatuju v 15, že by mi to takhle blbo, asi jsem stáhnul nějakou jinou verzi nebo něco. Ne, nestáhnul, to jsem dokonce, ona už tady byla v tom paku. Takže asi tady bude trošičku, tohle bude problémový moc, to vypadá. Jinak, já už se začnu točit tady, tak abych přibral i tu špici, kterou já potřebuju, takže tady. Já přímo to vyšlo, takže super. Tady na tu špíci mi to taky vyjde, jo, tady jsme se otáčeli. To pole je takové jako dost malé, no, tak to je problém trošku, ale... Tady to jede až ke kraji skoro, tam, že tam kousek zůstane, to vůbec nevadí. Jo, mám nějaký traktor vůbec na tom? Jo, mám tam 81 krystal. Ta nám zůstala ještě na farmě, takže pokud by to šlo, musíme si vyzkoušet i to BSS-ko. Jestli tam půjde vysypat ta sláma. Pevně doufám, že jo. No a my máme jedno pole hotovo, takže... taková celá změna na naší farmě, že poprvé jsme zaseli. Pořád jsme jenom sklízeli a prostě starali se o krávy a všechno a trávu kosili a takové věci. A konečně jsme zaseli, takže fajn. Jinak růst plodin jsem si už teď nastavil na normální. Což tam necháme teď jako po celou dobu. Hodně dlouho, já jsem si to vypl jenom kvůli té trávy, protože já jsem kosil tu trávu a vlastně než jsem to stihl zkosit celou tu louku, tady je to světlejší, tady možná tady ten kousek, jo, tady ten kousek není pohnojený a zbytek je, to vypadá, že jo, vypadá to tak, no, už to zvednu. A už to i složím. Jo. Přímo. Takže to máme. Teď by to mohlo jít na tu vyšší rychlost, myslím. Jo, jede. Super. No, kousek tady si toho přejedu, ale tak to už jako přežijem. A já to... Jo, já pojedu tady na tu hlavní cestu. A ještě zastavím vlastně u té uličky, tak abych mohl si pěšky dojít na... na statek a vyzkoušet si ten nakládač, což bude závěr dnešní epizody. To vyjde mi to? Jo, vyjde. Pohoda. Jinak, teď se otáčí ten. A teď se neotáčí zase. Já tomu nerozumím. Jo. To jo. Natěsno. Tak jeď na čtvrku, to už dáš. Jinak ta čtvrka v nižší řadě je taky docela... No, není moc rychlá. 16. To je pohoda. Uj. Tak, tady pěkně počkej. Bude to stát? Bude. No, máme první pole zase te. Sice to nejmenší asi, co tu je, mám takový pocit. Ale potřeboval jsem si to vyzkoušet. Desítka, jo, vypadá, že je nejmenší, fakt. I když ta 21 je taky malinkatá, sedmička je taky dost malá, 12 je ještě menší. 12, 13 je malinká. Trojka je jenom to trošku větší, ale tady. Tady na tomto poli a na tomto si určitě uděláme kukuřici, protože je to blízko BGAčka. A my bychom si... Jo, tohle bychom mohli udělat jako kukuřici. Tady byla předtím pšenice, pokud se nepletu. Takže my si uděláme tady ty... Moment, mám nějaký srdci stroj na kukuřici? On tu nějaký je, ale to je jenom ten malinký. Tento. Ty vole, to snad ne. Já nechci s takovým malým žďorbem jezdit, co to je? 4 metry to nic, tohle je na kukuřici. Není. Tohle je co? Tohle je na trávu? Přeci stroje k obdělávání, to je. To, já nemám nic na kukuřici? No, tak to se musím podívat ještě, to musíme stáhnout nějaký mod na kukuřici. Každopádně na to je ještě čas, protože...
Protože, jo, já to pole potřebuju, ne, já potřebuju ty dvě udělat. No, uvidíme, co s tím budeme dělat. Každopádně teď máme zapnutý ten secí stroj, takže pak se vydám, ještě se kouknu pak na mapu, ale teď se tím nebudu zdržovat, protože čas nás tlačí docela. A já se pak podívám na mapu, které pole bychom mohli ještě udělat. Uděláme ještě jedno pole pšenice a jedno ječmene. Zatím a pak uvidíme. Takže tak, otevřít. Doufám, že ty mi uhneš cesty tady. Jinak já jsem tady zkoušel minule pískat, já jsem si nemohl vzpomenout, kterou klávesou to bylo. Tečkem? Ne. A někdo mi psal, že v 15 už to nejde, že to šlo ve 13 jenom. Otevří se, tak. Ty, já jsem to za půl hodiny zasel to pole, což je dobrý. Tak, no teď to zase rozhýbat, sakra. Takže tak, tohle je ručka, tohle je druhá ručka teda. Dopředu. Jo, tady je návod. Jo, já se stlumím zase tu citlivost, protože jsem měl předtím nahoře a... Jo, tak jo, dám si ji zase trošku vyš. Takhle, srovnáme to. Mně se líbí, jak on se chová ten... Oh, ty vole. Mně se líbí, jak se chová ten nakládač, že je takový prostě taky nemotorný hrozně. A... Už to zase nejede, co mám dělat? Jak jsem to minule rozjel? Ach jo. Jinak teď poprvé vidíme ten nakladač zevnitř a je pěkný, jo. Já chci jet. Takhle se koukám dozadu, pecka. Sakra, rozjeď se, tak já nevím, co mám dělat. Já nevím, co mám dělat, prostě. No jasně, teď už ji mám dole, tak proč to nejede? Jede? Ne, nejede to. Ono to jede samo. Cože, já nic nedělám, jak to že? Co to bylo? Jak to, že to jelo samo? Ach jo, ten nakladač je tak pěkný, jenom kdybych ho uměl používat. Co mám dělat? Funguje, dělej něco, ach jo. Jo, tady jde vidět, jak se hybou ty páky. Tak jak v reálu. To je pecka prostě. No, dobrá, jo, to jsme si užili. Jak mám kabinu? Jak zjistím, jestli mám rovně? Tyjo, tady to kolo vůbec není vidět. Tady je vidět, jo, takhle, takže tak. Jo, já to musím srovnat. Já dokud to nedám do roviny, tak to nejede samo. Aha. Tak tohle je chytré, to je fakt chytré, to je pěkně udělané. Takže takhle to nás... vymysleli, já si dám ještě blíže to rameno, protože on vždycky planda strašně daleko ode mě. Tak a jedeme do hangáru to vyzkoušet. Což znamená zase trošičku prodloužená epizoda, ale myslím si, že vám to nevadí, že to je jenom dobře. Vy jste jenom rádi, že se to prodlouží. A mě to taky nevadí, když mám na to čas, tak mi to... Zrcátka fungují, tak to je bomba. Pohled dozadu je taky pěkně, ten se mi hodně líbí. Jinak. Jo, tady to blbne trošku. Ale jde vidět, že mám zapnutý maják. Když pustím maják, tak to jde vidět i tak. No, nevadí, teď si ho vypnu, protože mi to překáží. A my jdeme do toho hangaru. Super, super, zase něco nového. Tady, kde je vlastně hangar? Tady, a ten nakladač je pěkný. Já ho nechci dávat pryč. Mně se prostě líbí ty nakladače tady ty. A když dobře fungují, tak jako proč ne? Já bych se ho nechal. Jako je to fakt náročnější na ovládání. Je to náročnější než ty obyčejné nakladače samozřejmě. Ale no, já myslím, že si na to časem zvykneme. Já bych tomu dal šanci, že se to časem změní. My už chytneme trošičku ten skill toho ovládání a pak už to poletí samo. Každopádně Hona, kdyby náhodou se mi podařilo sehnat Hona, tak bychom ho vyměnili za UNCčko. Tak bych to udělal. Ještě nevím, jakým stylem, jestli... Na co já mám vlastně? Jo, na ten převoz, jo, takže to si tam ještě nechám. Hangar máme tady, najdu se tam zezadu. Jinak se divím, že ještě někdo nevymyslel jeřáb do toho hangaru, který tam originál je. Vždycky, on tam vždycky byl, tady v tom hangaru. Nevím, jestli přímo tento, jo, jestli může to být trošku jiný typ, nebo něco, model, nevím. Přirožňu světla, tak. Jo, tak teď jsem fakt zvědavý, jestli to půjde.
Hej, ale to je taková, to je úplně těžká vychytávka, že prostě když to nemáte rovně, tak to nejede, ty vole, tak to je pecka. To je hodně povedené, a vůbec mi to nenapadlo. Takže my si najedeme tady. No, tohle si myslím, že úplně stačí. A když to pootočím, tak to furt jede. Když to ještě víc pootočím, tak to furt jede. Ty vole. Když to dám úplně na kraj, tak to zase jede. No, možná, že při tom prvním rozjezdu to prostě musíte dát dopředu, aby to fungovalo. Jo, dobrá, jo, nebudu to dál zkoumat. Takže narovnám to rameno, tak, najdeme si tam. Oh, ono to nabírá tu slámu! Ne. No, trošičku to chce zase ten skill nějaký. Jo, teď se to vysypalo, tak to znám moc nepomohl teda. Ono je blbé, že to je jakoby... Já to teď nenaberu. Já musím zjistit, jakým stylem to nabírat, aby to... Ne, takhle ne, to je blbost. Když dám to rameno dolů tady někde. Moment, já se musím couvnout asi. Tak ať to mám, jo, takhle. Když si dám to rameno k sobě. A tady zkusíme, ne, tady ne. Hele, jak se nám to krásně plní. Hele, vole, kde máš káru? Tady je, teď to zavřem. Takže nakonec to bude fungovat možná. No nic, tak to znamená, že já si ještě dám 10 minut tu práci, což dneska bude fakt další epizoda, jakože fakt další. A jo. A zajdu si ještě v rychlosti. Já se odsaď nedostanu? Ach jo, já si musím tím nakládačem otevřít vrata. Takže dám to tady, jo, já zase jsem si dal tu citlivost nahoru. A co budeme? Jo, což znamená, že teď jedeme dopředu, my couveme a jedeme dopředu. Hej, tady tím nakladačem je taková sranda, mám otevřeno, super. Tak, traktor tu není. Ta pytle! Kde mám nějaký traktor? A vlečku. Vlečka je tam, to si pamatuju, ta je ještě u kravína. Ale nemám ji za co zapnout. A nebo i traktor jsem tam zaparkoval? Jo, takže ani ta vlečka tu není, jo, sakra. Ani traktor. Ty vole, tak to je trošičku problém, jakože. Tak tohle je trošičku větší problém. Kde mám žigulíka? Tam je. Teď si zase přestěhuju žigulíka. No nic, uděláme to tak, že já si budu muset zajet na BGAčko pro nějaký traktor a podívat se hlavně, kde je ta vlečka. To mě docela štve, jako já chci svoji vlečku a svůj traktor. Tak. Jedem. No škoda toho opěradla, to tu nemuselo být tak blbě. I když zajímavé, že ono tam ani originál není takové opěradlo a prostě někdo ho tady dal. No ale nevadí, už to tak je. Budeme si muset zvyknout. Ale tohle mě trošičku zarazilo, že já na družstvu nemám ani jeden traktor. Sakra, ani tu vlečku, kterou teď potřebuju, takže... jo, prostě teď je rozhodnuto, bude to fakt delší epizoda, bude možná hodinová, ale já si chci za každou cenu vyzkoušet tu slámu nakládat, jo, abych ji mohl doplnit do kravína, mimochodem kolik uběhla. No, uběhlo málo času sice, ale se podívám, jak to vypadá s tou slámou, jo, uběhlo to docela rychle. No já bych tam tu slámu, jeden vlek prostě nasypal, pokud to půjde a pokud to nepůjde, tak budu muset schánět někde jinde, asi to vypadá. No prostě s tím žigulíkem, to je luxus, to je. Jako to očividně tady naši spoluobčané jsou na tom trošku líp, když mají jedničkové oktávky. Určitě TDI, určitě. A nejprodávanější auto světa snad. No ale každopádně je nejspolehlivější, takže tak. Ale nám to vůbec nevadí, protože my jsme chtěli žigulíka.
a jsme s ním spokojení. Každopádně trošičku ironie to, toho, že říkal jsem tady, v jakém roce se asi nacházíme, proto máme staré stroje. A u každého baraku stojí jedničková oktávka, což je trošičku možná fail, protože ty oktávky, já nevím, 98-9 byly oktávky. Takže teď máme, jo, máme rok 2000, já to trošičku tak nějak rozlousknu, nebudeme to dále řešit. Jo, tady je. Já jsem si zkoušel ten kompost z toho vysypat a ono to nešlo. Dobrá, takže tohle máme vyřešeno. A já si přejedu už traktorem zpátky na družstvo a co se týče žigulíku, tak prostě si pro něho budu muset zajít pěšky. Takže možná v příští epizodě nebo někdy si pro něho zajdem. Nechám ho tu pěkně. Jak? Jo, to je tak krásný stroj. Ach jo. Tak, šup do traktoru, jedem. No, máš nastartuj tady, no, nevím, proč ti tam pískalo turbo, když ho nemáš. Ale dobrá, nebudem to řešit. Teď už jedeme v traktoru, takže to vezmeme samozřejmě tou polní uličkou tady, která vede přímo na statek, takže to už je pohoda, teda na družstvo, tak já se na to družstvo nemůžu zvyknout. Tak jedeme z kopce, plný. 120 jsem řekl. Ty vole, tady trošku, aby jsme měli asi možná opatrněji. Tak, tohle je to pole, co jsem říkal, kde si uděláme kukuřice. Já bych to viděl tak, že si uděláme jenom jedno pole kukuřice. Je úplně zbytečné dělat další, protože když uděláme tady to, ono je jako fakt velké, tak nám to bohatě vystačí na krmivo a na prodej do BGAčka. Na krmivo si navozím trošku víc, teď jsem tam dal tuším 120 000 litrů tam bylo, 120 000 a na tu další sezonu, nebo teda na další várku těch siláží, tam navozím třeba 200, protože už máme samozřejmě hodně krav a bude třeba se o ně častěji starat, takže tam navozíme třeba 200 nebo 250 000 litrů a zbytek potom k BGAčku, což bude třeba polovina. No, ale my už jako nějak extra teď ty prachy samozřejmě. Jinak myslím si, že by byl docela, teď mě to tak trklo, že by byl docela pěkné zpestření toho té bioplenky to, že třeba by byl nějaký bonus, nebo prostě nějaký tarif za to, že dostatečně zasobujete tu bioplenku. A nejenom, že prostě když máte hodně siláže, tak to tam sypnete, oni vám sypou balík peněz. To je trošku škoda. Já bych to udělal tak, že třeba v té bioplince by vám dávali nějaké jenom šušně za to, že tam vysypete, já nevím, desetinu toho, co teď dostáváte. Že prostě byl by tam nějaký, stejně jako v krmném vozu, nějaký limit od do a pomaličku by to ubyvalo, jo, v tom grafu. A prostě kdybyste to dokázali udržovat v tom grafu, jako pořád zásobovat tu bioplinku, aby ona mohla fungovat samozřejmě nepřerušovaně, tak potom byste třeba kravy prostě za mlíko dostáváte o půlnoci, tak z bioplinky byste v pravé poledne taky dostali nějaké prachy. No, že prostě mohlo by to být třeba rozdělené i na nějaké úrovně, třeba 4, když udržujete pořád plnou tu bioplinku, tak by vám to sypalo, tak by vám to dalo, já nevím, 50 000 za den a nejedu špatně. A ještě k tomu nejedu vůbec teď. Takrá, podrať. Co to? Jo, Elkem jsem to. Moment. Jo, to je tady, aha. No prostě bylo by to třeba na 3 úrovně, když to držíte na minimum, tak by vám to dalo 10 000. Kdybyste to drželi někde v polovině, že prostě byste to stíhali tak akorát dosypávat, tak by vám to dalo třeba 20 000 za den. A pokud byste to drželi furt na maximum to koryto, furt by to bylo plné, tak by vám to mohlo dávat třeba těch 50 000 každé poledne. Což by bylo fajn, protože zase by to bylo trošičku něco jiného v tom, že vy byste si museli prostě udržovat ty zásoby. A ne, že já si navozím prostě jámu, siláže, skvasím a pak to tam všecko prcnu a pak se další 3 dny o tu bioplinku nikdo nestará. Je to takové jako, no nevím, mohlo by to být zajímavé, teď mě to napadlo, jako já nevím,
samozřejmě teď si všichni modeři, kteří dělají tady ty věci, řeknou, to je debil, tak on si myslí, že řekne jenom, že by to šlo takhle a všichni to najednou udělají. Ono to není tak jednoduché, to musíš prostě tak udělat a tam to připsát a vytvořit soubor. Jo, já vím, já to prostě neumím, ale jenom tak byl to takový nápad. A každopádně, jestli ho někdo uskuteční, tak copyright, jo, chci, aby tam bylo napsané by 85 gaming. Ne, dělám se srandu. Takže my jsme tady. Já už si jenom zvednu. Cože, pís mě tam. Já už jenom tady sednu do nakladače. Kousek si couvnu, asi. Jo, my jsme teď otočení naopak, takže teď couvám. A přitom jedu dopředu. Každopádně mi stačí teď jenom zvednout rameno, asi to upadá někam. Ty vole, ona to došáhne jakože fakt vysoko. Jakože fakt vysoko, ty vole. Dobrá, jdeme to vyzkoušet. Tak najeď pod ten nakladač zhruba, tak někde asi bychom tam mohli být. Zase tak, ať se mi nezavřou ty vrata, ať můžu fungovat. Jo, trefil jsem se, takže tak. A teď nic nevidím. Takže tak asi. Jo, ta citlivost. Asi musím dávat trošičku níž automaticky. No a jak říkám, ty vás jsem se tam trefil úplně přesně. Tak jdeme to vysypat, co to udělá? Nejde to. Jde to? Je tam? Je tam 15% slámy. Jo, je tam? Ty vole, takže tam jde nakládat i sláma. A určitě půjde i seno, to bych se moc nebál. Ty vole, tak hej, tenhle vlek musím ještě jednou vychválit do nebes, protože ten je úplně luxusní. Strašně pěkný, je funkční a prostě všechno. Špíní se, nic nám tu nechybí. No, každopádně já zkusím teď, když jsem v tom nakladači, jestli dám si rameno radši blíže, nahoru, ne, takhle. A zkusíme si, jestli tam došáhne tak daleko. No, mohlo by, to není zas tak daleko. Ne, já to potřebuji tam, ty vole, to je jakože... To ovládání je fakt o zvyku. Tak a teď dolů, došáhne tam? Nedošáhne tam. Nedošáhne tam. Takže já budu muset co? Kousek. Ne, tady, tak. Takhle, teď by to mohlo vyjít, ne? Co? Ne? Jo. Takhle na křivo, tam musím... Ne, nemusím. A to nakládání je takové zvláštní a jako... Já nevím přesně, co mám udělat, aby se to naplnilo. Takové jako... Co tu ještě je za osy? Dá se to otáčet nebo něco? Ne, tady je to, tady je nahoru, jo, tím se ovládá rameno, takhle se to zavírá a tohle už je, tohle je něco jiného otáčení a celkově to rameno, ale jestli se nějak otáčí ještě, jo, support to nic, to je, že se to vlastně sklídí automaticky, ale jinak tu není nic, že by se to nějak zamklo, nebo, nic. No nic, takže to nakládání je takové prostě ještě blbé, asi nedoděláno nebo něco. Aha, ono to stačí trošičku přivřít. Já jsem blbec, dobře, tak to mi nenapadlo, teď už to budu vědět. Teď bych mohl ještě došáhnout. Ty vole, jsem opatrně, se to houpe, ty vole. Jakože hodně, ještě si rozmlátím bočnice, to bych nechtěl. Takže, jo, zase musím jít zpátky. Nemusím, udělám to jinak, protože to bych musel pokaždé jezdit dopředu dozadu, takže ne, já se tam nejedu blíže. To ten zvuk, to je prostě bomba, hej, mně se ten nakladač prostě líbí. Jako má své mouchy a všechno, ale to nakladání jsme docela vychytali, teď si myslím. Ono stačí jenom trošičku to přivřít a ono to zareaguje na to, že se to automaticky naplní, takže ono to je udělané. Jo, že teď stojím moc blízko, že jo, že stojím moc blízko, ale to vůbec nevadí, já si můžu couvnout. Takže, co? Já stojím zase opačně. Takže tak, a teď došáhnu na obě strany, jo, bomba. Takže. Pojď se ke mně, tak, to by to mohlo. Jako je to na rozbití bočnic, fakt že jo.
Je to tam? Ne, není. Ta textura, jak tam trošku ještě běží. No, nevadí. To se naučíme. Jinak, možná by bylo lepší, já si nastavím tady tohle, tenhle pohyb. Doleva doprava, jako tu točnu si nastavím na... na klavesy nějaké. Třeba ZX. Prostě nějakou rychlost si tam nastavím, aby se to... Ne, to jsem nechtěl. Já jsem zmačkal to X omylem. Jo, takže ten X to nebude. No nic, nakládáme dál, já to chci naložit a vyzkoušet. Tak šup tam, trošičku to přivřeme. No nic to nedělá, sakra. Takže celou kousek dál. Jo, teď to jde, 98%. Což nám teď stačí, takže nahoru. Otočíme se zase opět. Musím opatrně. Jak se to houpe, to je hrozně nepříjemné, tyjo, to byste museli fungovat s tím nakladačem, abyste věděli, jaký to je pocit, takový divný, jakože fakt. A kde jsme? Jo, dobře. To už, my se to naučíme. Tak, je tam? Jo. Já vidím vlastně v tom inspektorovi, jestli se to vyplnilo nebo něco, nebo co to dělá, jestli se to vysypalo a tak. Nebo lépe řečeno, jestli se vyprázdnila ta, tady ta, já nevím co to je, sakra, ten krab, nebo co to je? No prostě ta, tady toto, ta blbost. O, když tam najedu, ono se to plní, když to otevřu, teď to zavřu, tak se to moc nenaplnilo. A teď se to naplnilo, ty vole, no dobrá. Když to jde takhle, prostě reaguje to na to, jak moc je to otevřené nebo zavřené, no a v jakém úhlu tam vlastně najedete do té textury, tak podle toho to reaguje, no. No, tak ale už víme jak na to, víme, že to funguje, no. Tak šup tam. Nehoupej se mi tady přes tu bočnici, teď to vypadá blbě. Ach jo. Šup tam. Tak, pěkně se nám to vyprázdňuje, nebo ne, trošičku to zvednu. Jo, a je to prázdné, super. Kolik tam je? 60%, takže ještě. I když já už bych to neměl moc přihánět, že? Protože pak se to nevleze do toho kravína, co já s tou slamou. No jedině vysypat zpátky. No ale každopádně kolik tam je? My tam máme, jo, 7000, to nám musí úplně stačit. 7000 litrů slamy, to musí stačit fakt v pohodě. Nic, jedeme do kravína. Postarat se o kravičky. A jak jsou na tom? No 2100, moc rychle to neklesá, takže tam prostě taky jednou za čas jenom takhle nasypeme. Což je fajn, protože s tím nakladačem to není žádná rychlovka, no to docela trvá. Ale je fajn, že tu máme spoustu takových úkonů, které musíme jednou za čas udělat. A je to takové prostě něco jiného, je to zpestření trošičku, ne že budeme zasévat 4 epizody a 5 epizod a 8 epizod. Že prostě mezi tím fakt si musíme zajet zpátky na to družstvo a postarat se o ty krávy. No, udělat směs, doplnit směs, vysypat směs, slamu doplnit, vysypat. No a tak podobně, to takové. Za chvíli zase začneme tady s tím fekálem jezdit. Jinak, psal mi ještě jeden z vás, fanoušků, že já jsem mluvil o tom fekálu posledně. Ty! No tak běž, no. Vole, ty krávy vole, nemají žádnou tu. On se vůbec nebojí. Já jsem myslel, že si jako sedne přede mě, nebo co? No štěstí. Jo, já si musím zase otevřít vrata. Tak. Žádné krávy, nemáte hlad? Tak si trhněte nohou. Pro mě, za mě. Hlavně dávejte mlíko. Pěkný kravín, pěkný. A je strašně rozšířený, já jsem ho viděl na spoustě mapách už. To ty tady ohryzáváš ten obrubník, ty kozo. Jak? Šutám, doufám, že se trefím, bez úhony. No, profík. Jo, a vysypat to jde, takže je to úplně v pohodě, úplně jakože fakt v pohodě. Šup. No, a dokonce se to sype přesně na tu stranu, kde já chci, takže to je úplně výborné.
A vleze se tam, všechno. Všechno se tam vleze? Ty vole. Fakt že jo? No tak prostě máme hodně kráv, no tak ono to přijímá všeho více. Všeho hodně to přijímá. Jinak když jsme tam, když jsme měli 50 kráv, tak to tam vzalo, myslím, že 14 000 litrů. Kde to je? Děláte si prdel? Teď tam bylo v minulé epizodě 11 000. Nebo kolik? Ty vole. Já mám takový divný pocit, že ještě nakonec budeme vozit siláž z BGAčka. Aby jsme měli prostě dost všeho pro ty krávy. Ty jo, ono to žere. No moment, tak tohle vypadá ještě jakože docela, ty vole, teď my se budeme permanentně starat jenom o ty krávy za chvíli. Myslím, jestli těch 100 kráv prostě nebylo moc, jestli jsem se trošičku neunáhlil. Každopádně přes 10 000 litrů mlíka v 6 hodin ráno. Takže mlíka bude fakt hodně. Doufám, že z toho bude taky samozřejmě dost peněz. A myslím si, že se nevyhneme tomu, že jednou prostě nám to dojde a ty krávy nám vyžerou tu siláž, kterou tam máme pro jistotu udělanou. Kolik tady máme ještě? Já se podívám pro jistotu. Aha, ono to není vidět teď. Moment, já jsem tady nějakým způsobem otevřel. Nějakým způsobem. Nevím, jak jsem tady otevřel. Jo, 100 000 tam je. To by si myslím mělo vydržet do dalších. Do dalších, než nám doroste další kukuřice a než ji sklidíme. Jo, to by mohlo vyjít, si myslím. Doufám teda. Pevně doufám, že to vyjde. A co jsem to... Jo, tohle máme pro dnešek všechno. Takže já doufám, že se vám tahle prodloužená epizoda líbila. Bylo tam všechno. Byli jsme zasévat. Projeli jsme se žigulíkem. Vyzkoušeli jsme si nový nakladač zase s nakladkou slámy. Svezli jsme se ve 160, svezli jsme se v 80. Byli jsme v kravíně, doplnili jsme slámu a co jsme ještě dělali? Byli jsme jak na BGAčku, tak na družstvu, tyjo, dneska to bylo hodně v té epizodě, mám takový pocit. Takže tohle je taková fakt jako prodloužená epizoda, doufám, že se vám to líbilo, dneska jsem měl i chuť si pořádně zahrát. Což si myslím, že vešlo. Tady ještě zavřu ty vrata. Takže samozřejmě jako vždycky doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, tak prostě to lajkněte a pokud ještě neodebíráte a líbí se vám moje videa, tak samozřejmě odebírejte, určitě mě to jenom potěší a jde tím jasně vidět, že vás moje videa baví a že v tom mám pokračovat a tak podobně, ta podpora tam je z vaší strany tímto způsobem. A chtěl bych teda ještě jednou poděkovat za 900 odběratelů, kteří padli dneska, teď už tam je 910, nebo možná víc, 920, uvidím, protože než je to video uploadne a všechno, tak už tam bude zase třeba více. A my se blížíme k 1000, což je jen tak mezi náma hranice, kterou jsem si myslel, že nepokořím. Jako fakt upřímně, když jsem zakládal ten kanál, tak jsem si řekl, no tak prostě třeba 20 lidí, jako i kdyby tu bylo 20 lidí, tak budu se snažit pro ně dělat ty videa, aby jsme se společně zabavili. No a pak už bylo třeba 100, 150 odběratelů a tak jsem si říkal, že by bylo fajn prostě vytvořit takovou komunitu lidí, se kterýma budu stále v kontaktu a prostě budeme si pomáhat a budeme si v pozdějších dobách, nebo teda co se blíží tady k současnosti, tak jsem samozřejmě začal dělat ty streamy, ne z Kochanova, ne z farmingu, streamy z farmingu absolutně teď na to ani nemyslete, je to stopnutá událost zatím a nevím, kdy budeme v tom pokračovat, jestli budeme. Teď jsem rozjel takové jakoby drunk streamy každý víkend, pokud je na to čas a pokud je nalada a všechno, tak jsou takové drunk streamy, tam prostě se hraje něco jiného, ať už vovko nebo prostě nějaká pitomost, kterou mi napíšete, tak to se tam hraje. Je tam volný pokec, samozřejmě tam přijde třeba jenom 10-20 lidí, což jsou ti skalní fanoušci, kteří si opravdu chtějí pokecat, zabavit se ten večer, když jsou doma, dát si tabletku na spaní, ví o čem mluvím, nebudu to dále rozebírat, oni ví o čem mluvím. A prostě teď už se blížíme k tomu 1000 a vypadá to, že se nám to nevyhnutelně blíží a
nakonec se k tomu až dostaneme, takže pro mě je to opravdu potěšení. Je mi potěšením pro vás dělat ty videa, že jsem fakt rád, že se vám to líbí a jsem rád, že se mi tak nějak daří dělat další videa a snažím se tomu věnovat co nejvíc, i když sem tam to prostě nevyjde. Jsou dny, kde mi to fakt nevyjde, já se za to omlouvám, ale myslím si, že to pochopíte, že není na to čas prostě úplně každý den. A jak říkám, budu se snažit fakt co každý den dávat nějaké videa. Chtěl bych rozjet nějakou tu novou farmu, abych vyplnil ty mezery třeba fanoušků, kteří chtějí zase koukat na ty nové stroje. Takže tam bych chtěl taky se tomu trošičku začít věnovat. A to je takový pláneček do budoucna samozřejmě. Až dosáhneme těch 1000 odběratelů, neříkám, že to bude přesně ten den, až tam prostě skočí 1000, ale prostě až budu mít jistotu, že máme 1000 odběratelů, takže potom někdy se naplánuje nějaký delší stream. Tam bychom dali i farmingy, i ETS bychom si mohli zajezdit a byl by to nějaký delší stream, třeba nevím, několika hodinový, a pokračovali bychom až po desáté večerní hodině a tam by se to vlastně plynule posunulo až do nějakého toho drunk streamu. Nějak bychom to jakoby oslavili v uvozovkách, dali bychom si něco třeba na chuť. Pokecali bychom, mohli bychom pokecat o tom, jak jsem začal, nebo cokoliv by vás zajímalo, mohli byste se ptát na cokoliv, takže tak bychom to nějak společně oslavili, aspoň trošičku, protože pro vás jako samozřejmě, pro některé to nic neznamená, 1000 odběratelů dneska, to není, si myslím, že problém, ale pro mě je to hodně, protože já jsem si myslel, že tady se nikdy nedostanu. Takže ještě jednou fakt děkuju všem, jsem rád, že se vám videa líbí a budu v tom určitě pokračovat, takže děkuju moc, mějte se hezky a zítra čau. O 10 000, kdybyste to drželi někde v polovině, že prostě byste to stíhali tak akorát dosypávat, tak by vám to dalo třeba 20 000 za den. A pokud byste to drželi furt na maximum to koryto, furt by to bylo plné, tak by vám to mohlo dávat třeba těch 50 000 každé poledne. Což by bylo fajn, protože zase by to bylo trošičku něco jiného v tom, že vy byste si museli prostě udržovat ty zásoby, a ne že já si navozím prostě jámu, siláže, zkvasím a pak to tam všecko prcnu a pak se další 3 dny o tu bioplynku nikdo nestará. Takže to je takové jako, no nevím, mohlo by to být zajímavé, teď mě to napadlo, jako já nevím, samozřejmě teď si všichni modeři, kteří dělají tady ty věci, řeknou, to je debil, tak on si myslí, že řekne jenom, že by to šlo takhle a všichni to najednou udělají. Ono to není tak jednoduché, to musíš prostě tak udělat a tam to připsát a vytvořit soubor. Jo, já vím, já to prostě neumím, ale jenom tak byl to takový nápad. A každopádně, jestli ho někdo uskuteční, tak copyright, jo, chci, aby tam bylo napsané by 85 gaming. Ne, dělám se srandu. Takže my jsme tady. Já už si jenom zvednu. Cože, už mě tam. Já už jenom tady sednu do nakladače. Kousek si couvnu, asi. Jo, my jsme teď otočení naopak, takže teď couvám. A přitom jedu dopředu. Každopádně mi stačí teď jenom zvednout rameno, asi to upadá někam. Ty vole, ono to došáhne jakože fakt vysoko. Jakože fakt vysoko, ty vole. Dobrá, jdeme to vyzkoušet. Tak najeď pod ten nakladač zhruba, tak někde asi bychom tam mohli být. Zase tak, ať se mi nezavřou ty vrata, ať můžu fungovat. Jo, trefil jsem se, takže tak. A teď nic nevidím. Takže tak asi. Jo, ta citlivost. Asi musím dávat trošičku níž automaticky. No a jak říkám, ty vás jsem se tam trefil úplně přesně. Tak jdeme to vysypat, co to udělá? Nejde to. Jde to? Je tam? Je tam 15% slámy. Jo, je tam? Ty vole, takže tam jde nakládat i sláma. A určitě půjde i seno, to bych se moc nebál. Ty vole, tak hej, tenhle vlek musím ještě jednou vychválit do nebes, protože ten je úplně luxusní. Strašně pěkný, je funkční a prostě všechno. Špíní se. Nic nám tu nechybí. No každopádně já zkusím teď, když jsem v tom nakladači, jestli dám si rameno radši blíže, nahoru, ne, takhle. A zkusíme si, jestli tam došáhne tak daleko. No mohlo by, to není zase tak daleko.
Ne, já to potřebuju tam, ty vole, to je jakože... to ovládání je fakt o zvyku. Tak a teď dolů, došáhne tam? Nedošáhne tam. Nedošáhne tam. Takže já budu muset co? Kousek. Ne, tady, tak. Takhle, teď by to mohlo vyjít, ne? Co? Ne? Jo. Takhle na křivo, tam musím. Ne, nemusím. Hmm. A to nakládání je takové zvláštní, jako. Já nevím přesně, co mám udělat, aby se to naplnilo. Takové jako... Co tu ještě je za osy? Dá se to otáčet nebo něco? Ne, tady je to, tady je nahoru. Jo, tím se ovládá rameno, takhle se to zavírá. A tohle už je, tohle je něco jiného otáčení a celkově to rameno, ale... Jestli se nějak otáčí ještě... Jo, support to nic, to je, že se to vlastně sklídí automaticky, ale... Ale jinak tu není nic, že by se to nějak zamklo, nebo... Hm, nic. No nic, takže to nakládání je takové prostě ještě blbé, asi nedodělané, nebo něco. A že to... Aha, ono to stačí trošičku přivřít. A já jsem blbec, dobře, tak to mi nenapadlo, teď už to budu vědět. Teď bych mohl ještě došáhnout... Ty vole, jsem opatrně, co to houpe, ty vole. jakože hodně, ještě si rozmlátím bočnice, to bych nechtěl. Takže, jo, zase musím jít zpátky. Ne, nemusím, dělám to jinak. Protože to bych musel pokaždé jezdit dopředu dozadu, takže ne, já si tam nejedu blíže. To ten zvuk. to je prostě bomba. Hej, mně se ten nakladač prostě líbí. Jako má své mouchy a všechno, ale... To nakládání jsme docela vychytali, teď si myslím. Ono stačí jenom trošičku to přivřít a ono to zareaguje na to, že se to automaticky naplní, takže ono to je udělané. Jo, že teď stojím moc blízko, že jo, že stojím moc blízko, ale to vůbec nevadí, já si můžu couvnout. Takže, co? Já stojím zase opačně. Takže tak a teď došáhnu na obě strany, jo, bomba. Takže. To se ke mně, to mohlo. Jako je to na rozbití bočnic, fakt že jo. Je to tam? Ne, není. Ta textura jak tam trošku ještě běží. No, nevadí. To se naučíme. Jinak, možná by bylo lepší, já si nastavím tady tohle, tenhle pohyb. Doleva doprava, jako tu točnu si nastavím na... Na klávesi nějaké, třeba ZX. Prostě nějakou rychlost si tam nastavím, aby se to... Ne, to jsem nechtěl. Já jsem zmačkal to X omylem. Jo, takže ten X to nebude. No nic, nakládáme dál, já to chci naložit a vyzkoušet. Tak šup tam, trošičku to přivřeme. No nic to nedělá, sakra. Takže co, kousek dál? Jo, teď to jde, 98%. Což nám teď stačí, takže nahoru. Otočíme se zase opět. Musím opatrně. Jak se to houpe, to je hrozně nepříjemné, tyjo, to byste museli fungovat s tím nakladačem, abyste věděli, jaký to je pocit, takový divný, jakože fakt. A kde jsme? Jo, dobře. To už, my se to naučíme. Tak, je tam? Jo. Já vidím vlastně v tom inspektorovi, jestli se to vyplnilo nebo něco, nebo co to dělá, jestli se to vysypalo a tak. Nebo lépe řečeno, jestli se vyprázdnila ta, tady ta, já nevím co to je, sakra, ten krab, nebo co to je. No prostě ta, tady toto, ta blbost. Oh, když tam najedu. Ono se to plní. Když to otevřu, teď to zavřu, tak se to moc nenaplnilo. A teď se to naplnilo, ty vole. No dobrá, když to jde takhle. Prostě reaguje to na to, jak moc je to otevřené nebo zavřené, no a v jakém úhlu tam vlastně najedete do té textury, tak podle toho to reaguje, no. No, tak ale už víme jak na to, víme, že to funguje, no.
tam. Nehoupej se mi tady přes tu bočnici, teď to vypadá blbě. Ach jo. Šup tam. Tak, pěkně se nám to vyprázdňuje, nebo ne, trošičku to zvednu. Jo, a je to prázdné, super. Kolik tam je? 60%, takže ještě. I když já už bych to neměl moc přihánět, že? Protože pak se to nevleze do toho kravína, co já s tou slamou. No jedině vysypat zpátky. No ale každopádně kolik tam je? My tam máme, jo, 7000, to nám musí úplně stačit. 7000 litrů slamy, to musí stačit, fakt v pohodě. Nic, jedeme do kravína. Postarat se o kravičky. A jak jsou na tom? No 2100, moc rychle to neklesá, takže tam prostě taky jednou za čas jenom takhle nasypeme. Což je fajn, protože s tím aparátem to není žádná rychlovka, no to docela trvá. Ale je fajn, že tu máme spoustu takových úkonů, které musíme jednou za čas udělat. A je to takové prostě něco jiného, je to zpestření trošičku, ne že budeme zasevat 4 epizody a 5 epizod a 8 epizod. Že prostě mezi tím fakt si musíme zajet zpátky na tu... na to družstvo a postarat se o ty krávy. No, udělat směs, doplnit směs, vysypat směs, slamu doplnit, vysypat. No a tak podobně, to takové. Za chvíli zase začneme tady s tím fekálem jezdit. Jinak, psal mi ještě jeden z vás, fanoušků, že já jsem mluvil o tom fekálu posledně. Ty! No tak běž, no. Vole, ty krávy vole, nemají žádnou tu. On se vůbec nebojí. Ty, já jsem myslel, že si jako sedne přede mě, nebo co? No štěstí. Jo, já si musím zase otevřít vrata. Tak. Žádné krávy, nemáte hlad? Tak si trhněte nohou. Pro mě, za mě, hlavně dávejte mlíko. Pěkný kravín, pěkný, pěkný. Ale je strašně rozšířený, já jsem ho viděl na spoustě mapách už. To ty tady ohryzáváš ten obrubník, ty kozo. Jak? Šutám, doufám, že se trefím, bez úhony. No, profík. Jo, a vysypat to jde, takže je to úplně v pohodě, úplně jakože fakt v pohodě. Šup. No a dokonce se to sype přesně na tu stranu, kde já chci, takže to je úplně výborné. A vleze se tam, všechno? Všechno se tam vleze? Ty vole. Fakt že jo? No tak prostě máme hodně kráv, no tak ono to přijímá všeho více. Všeho hodně to přijímá. Jinak když jsme to vymysleli, já si dám ještě blíže to rameno, protože ono vždycky planda strašně daleko ode mě. Tak a jedeme do hangáru to vyzkoušet. Což znamená zase trošičku prodloužená epizoda, ale myslím si, že vám to nevadí, že to je jenom dobře. Vy jste jenom rádi, že se to prodlouží. A mě to taky nevadí, když mám na to čas, tak mi to... Zrcátka fungují, tak to je bomba. Pohled dozadu je taky pěkně, ten se mi hodně líbí. Jinak. Jo, tady to blbne trošku. Ale jde vidět, že mám zapnutý maják. Když pustím maják, tak to jde vidět i tak. No, nevadí, teď se ho vypnu, protože mi to překáží. A my jdeme do toho hangaru. Super, super, zase něco nového. Tady, kde je vlastně hangár? Tady, hej, ten nakladač je pěkný, já ho nechci dávat pryč. Mně se prostě líbí ty nakladače tady ty. A když dobře fungují, tak jako proč ne, abych se ho nechal. Jako je to fakt náročnější na ovládání. Je to náročnější než ty obyčejné nakladače samozřejmě. Ale, no já myslím, že si na to časem zvykneme, já bych tomu dal šanci. Že se to časem změní. My už chytneme trošičku ten skill toho ovládání a pak už to poletí samo. Každopádně hona, kdyby náhodou se mi podařilo sehnat hona, tak bychom ho vyměnili za UNCčko. Tak bych to udělal. Ještě nevím, jakým stylem myslí. Na co já mám vlastně? Jo, na ten převoz, jo, takže to si tam ještě nechám. Hangar máme tady, najdu se tam zezadu. Jinak se divím, že ještě někdo nevymyslel. Jeřáb do toho hangáru, který tam originál je vždycky, on tam vždycky byl, tady v tom hangáru. Nevím, jestli přímo tento, jo, jestli může to být trošku jiný typ, nebo něco, model, nevím. Se dožnu světla, tak. Tyjo, tak teď jsem fakt zvědavý, jestli to půjde. Hej, ale to je taková,
To je úplně těžká vychytávka, že prostě když to nemáte rovně, tak to nejede, ty vole, tak to je pecka. To je hodně povedené, a vůbec mi to nenapadlo. Takže my si najedeme tady. No, tohle si myslím, že úplně stačí. A když to pootočím, tak to furt jede. Když to ještě víc pootočím, tak to furt jede. Ty vole. Když to dám úplně na kraj, tak to zase jede. No možná, že při tom prvním rozjezdu to prostě musíte dát dopředu, aby to fungovalo. Jo, dobrá, jo, nebudu to dál zkoumat. Takže narovnám to rameno, tak, najdeme si tam. Oh, ono to nabírá tu slámu! Ne. No, trošičku to chce zase ten skill nějaký. Jo, teď se to vysypalo, tak to znám moc nepomohl teda. Ono je blbé, že to je jakoby... Já to teď nenaberu. Já musím zjistit, jakým stylem to nabírat, aby to... Ne, takhle ne, to je blbost. Když dám to rameno dolů tady někde. Moment, já se musím couvnout asi. Tak ať to mám, jo, takhle. Když si dám to rameno k sobě. A tady zkusíme, ne, tady ne. Hele, jak se nám to krásně plní. Hele. Hele, vole, kde máš káru? Tady je. Teď to zavřem. Takže nakonec to bude fungovat možná. No nic, tak to znamená, že já si ještě dám 10 minut tu práci, což dneska bude fakt další epizoda, jakože fakt další. A jo. A zajdu si ještě v rychlost. Já se odsaď nedostanu? Ach jo, já se musím tím nakládačem otevřít vrata. Takže dám to tady, jo, já zase jsem si dal tu citlivost nahoru. A co uveme? Jo, což znamená, že teď jedeme dopředu, my couveme a jedeme dopředu. Hej, tady tím nakladačem je taková sranda, mám otevřeno, super. Tak, traktor tu není. Ta pytle! Kde mám nějaký traktor? A vlečku. Vlečka je tam, to si pamatuju, ta je ještě u kravína. Ale nemám ji za co zapnout. A nebo i traktor jsem tam zaparkoval? Jo, takže ani ta vlečka tu není, jo, sakra. Ani traktor. Ty vole, tak to je trošičku problém, jakože. Tak tohle je trošičku větší problém. Nemám žigulíka. Tam je. Teď si zase přestěhuju žigulíka. No nic, uděláme to tak, že já si budu muset zajet na BGAčko pro nějaký traktor a podívat se hlavně, kde je ta vlečka. To mě docela štve, jako já chci svoji vlečku a svůj traktor. Tak. Jedem. No škoda toho opěradla, to tu nemuselo být tak blbě. I když zajímavé, že ono tam ani originál není takové opěradlo a prostě někdo ho tady dal. No ale nevadí, už to tak je. Budeme si muset zvyknout. Ale tohle mě trošičku zarazilo, že já na družstvu nemám ani jeden traktor. Sakra, ani tu vlečku, kterou teď potřebuju, takže... jo, prostě teď je rozhodnuto, bude to fakt delší epizoda. Bude možná hodinová. Ale já si chci za každou cenu vyzkoušet tu slámu nakládat. No, abych ji mohl doplnit do kravína, mimochodem kolik uběhla. No, uběhlo málo času sice, ale se podívám, jak to vypadá s tou slámou. Jo, uběhlo to docela rychle. No, já bych tam tu slámu jeden vlek prostě nasypal, pokud to půjde, a pokud to nepůjde, tak... budu muset schánět někde jinde, asi to vypadá. No prostě s tím žigulíkem, to je luxus, to je. Jako to očividně tady naši spoluobčané jsou na tom trošku líp, když mají jedničkové oktávky. Určitě tedy, určitě. Nejprodávanější auto světa snad. No ale každopádně je nejspolehlivější, takže tak. Ale nám to vůbec nevadí, protože my jsme chtěli žigulíka. A jsme s ním spokojení. Každopádně trošičku ironie toho, že
Říkal jsem tady, v jakém roce se asi nacházíme, proto máme staré stroje. A u každého baraku stojí jedničková oktávka, což je trošičku možná fail, protože ty oktávky, já nevím, 98.9 byly oktávky. Takže teď máme, jo, máme rok 2000, já to trošičku tak nějak rozlousknu, nebudeme to dále řešit. Jo, tady je. Já jsem si zkoušel ten kompost z toho vysypat a ono to nešlo. Dobrá, takže tohle máme vyřešeno. A já si přejedu už traktorem zpátky na družstvo a co se týče žigulíku, tak prostě si pro něho budu muset zajít pěšky. Takže možná v příští epizodě nebo někdy si pro něho zajdem. Nechám ho tu pěkně. Jak? Jo, to je tak krásný stroj. Ach jo. Tak, šup do traktoru, jedem. No, možná startuji tady, no, nevím, proč ti tam pískalo turbo, když ho nemáš. Ale dobrá, nebudem to řešit. Teď už jedeme v traktoru, takže to vezmeme samozřejmě tou polní uličkou tady, která vede přímo na statek, takže to už je pohoda. Teda na družstvo, tak já se na to družstvo nemůžu zvyknout. Tak jedeme z kopce, plný. 120 jsem řekl. Ty vole, tady trošku, aby jsme měli asi možná opatrněji. Tak, tohle je to pole, co jsem říkal, kde si uděláme kukuřice. Já bych to viděl tak, že si uděláme jenom jedno pole kukuřice. Je úplně zbytečné dělat další, protože když uděláme tady to, ono je jako fakt velké, tak nám to bohatě vystačí na krmivo a na prodej do BGAčka. Na krmivo si navozím trošku víc, teď jsem tam dal tuším 120 000 litrů tam bylo, 120 000 a na tu další sezonu, nebo teda na další várku těch siláží, tam navozím třeba 200, protože už máme samozřejmě hodně krav a bude třeba se o ně častěji starat, takže si tam navozíme třeba 200 nebo 250 000 litrů a zbytek potom k BGAčku, což bude třeba polovina. No, ale my už jako nějak extra teď ty prachy samozřejmě. Jinak myslím si, že by byl docela, teď mě to tak trklo, že by byl docela pěkné zpestření toho té bioplynky to, že třeba by byl nějaký bonus, nebo prostě nějaký tarif za to, že dostatečně zasobujete tu bioplynku. A nejenom, že prostě když máte hodně siláže, tak to tam sypnete a oni vám sypou balík peněz. To je trošku škoda. Já bych to udělal tak, že třeba v té bioplynce by vám dávali nějaké jenom šušně za to, že tam vysypete, já nevím, desetinu toho, co teď dostáváte. Že prostě byl by tam nějaký, stejně jako v krmném vozu, nějaký limit od do a pomaličku by to ubývalo, jo, v tom grafu. A prostě kdybyste to dokázali udržovat v tom grafu, jako pořád zásobovat tu bioplynku, aby ona mohla fungovat samozřejmě nepřerušovaně, tak potom byste třeba kravy prostě za mlíko dostáváte o půlnoci, tak z bioplynky byste v pravé poledne taky dostali nějaké prachy. Jo, že prostě mohlo by to být třeba rozdělené i na nějaké úrovně, třeba 4, když udržujete pořád plnou tu bioplynku, tak by vám to sypalo, tak by vám to dalo, já nevím, 50 000 za den a nejedu špatně. A ještě k tomu nejedu vůbec teď. Tak rád, podrať. Co to? Jo, Elkem jsem to... Moment. Jo, to je tady, aha. No prostě bylo by to třeba na 3 úrovně, když to držíte na minimum, tak by vám to dalo... Zdravím všechny, vítám vás u 35. dílu, tuším? 35. on tyho nevím, proč mi vždycky dělá problém se zapamatovat, která epizoda to je. No to je jedno. Zdravím vás teda v nové epizody, čtvrteční, a jak vidíte, já jsem se byl trošičku prospat, nějak jsem tu práci nehonil přes noc, ale šel jsem se prospat, už máme tady ráno, což je přesně teď je 17:30, takže... Jo, od 6 máme směnu, já jsem si do práce vyrazil trošičku dříve a my se teda dneska vydáme na to zasévání,
protože jsme si v minulé epizodě vydělali na secí stroj. Nevím, proč má ty kola ve vzduchu. Já jsem se až teď všiml. Má kola ve vzduchu. No to je jedno. Vydělali jsme si na secí stroj, takže ho naplníme. Já jsem se díval, kde to je, je to tam u Kravina. A vydáme se zase nějaké menší pole, aby jsme si to vyzkoušeli a tak podobně. Takže jo, jdeme na to. Startujeme. Ještě si budeme muset zapnout světla, jo, horol si tady nechám. Máme tam dvoječku a jedem. Ještě si trošičku akorát. Takhle, to jsem chtěl. Trošku jsem si stlumil zvuky tady sám pro sebe, ať mi to tady neřve. A jo, jdeme na to. Pak jsem zvědavý na ten secí stroj, jestli bude fungovat tak, jak má. Tady tuhle verzi je to možná, si myslím, že to je nějaká jiná verze než ta, kterou jsem zkoušel vlastně v single playeru, kdy jsem hrál ještě sám a ne s váma. Takže uvidíme. Jinak, co jsem se díval, tak ten prostor pro naplňování secích strojů je jakože fakt docela uzavřený, takže tam budeme muset nacouvat. A je tady docela jakože pěkně vyhled na ten stroj, takže budeme couvat. A docela delší trasu z kabíny samozřejmě. Takže tohle bude ještě sranda, mám takový divný pocit. No ale uvidíme, prostě hrajeme reálně a tak to bude, bohužel. Jinak dojedeme, jak jsem říkal minule, na pole. A nevrátíme se z toho pole, dokud ho nedoděláme, protože bychom se neměli jak dostat. Jedině pěšky. Což by musel být fakt vážný důvod nějaký. A ten teď momentálně nemáme, naše práce je zaset. Novou plodinu, takže takhle to bude. A já se dívám, já bych se mohl točit vlastně až tady. Asi najedu tady. Tam v těch vratech se doplňuje osivo. Jako doplňovat jsem ho neskoušel, jenom jsem si to prošel pěšky a všiml jsem si, že tam je to osivo. Takže já si tady budu muset otočit. Asi takhle, jo, bude to. Tak a teď si tam nacouváme, musíme se asi trefit až do těch vrat, mám takový pocit. Myslím si, že to jinak nepůjde. A dívám se, že s tady tím secím strojem to bude docela záděr, jakože. Ach jo, no, nevadí. Je to vyzva, a, ale my na to máme, takže se, já se toho nebojím. Nevím jak vy, vy se nemáte čeho bát, si myslím. Takže už toč naplno, já si myslím, že už by měl naplno točit, sakra. Trefíme se. Vypadá to, že se trefíme. Ne, trefíme, pozdě. Teď je asi ještě. Hele. Už to jde doplnit, takže stačí jenom takhle najet, super. Teda nevím, proč se teď otáčí to zadní kolo. Jestli vidíte tam v tom stínu, jak ono se trošičku hýbe, tak ono by se to mělo otáčit, ale tady, teď se to zrovna neotáčilo. Ale dívám se, že tady není žádný mechanismus, který by s tím otáčel, takže ano, v reálu se to ani otáčet nemá, to vypadá. No, my si doplníme. A první plodina, podíváme se jenom tak informačně, co tam všechno máme na výběr. Takže to máme doplněno, očkem se přepíná, takže samozřejmě pšenice, ječmen, tady máme tu řepku, tohle je tráva, jo a to je všechno, takže tady ty čtyři plodiny, takže my se pustíme do pšenice do začátku na vyzkoušení, je to celkem jedno, uděláme si tady to pole, které je hned vedle farmy. Jak říkám, je to na zkoušku, takže uvidíme. A já se musím vydat... No i když nemusím jako, ale měl bych se vydat ještě hnojit. Což má, teď mě tak jako napadá, že já s tím hnojením nemusím nějak extra spěchat, protože máme tady spoustu polí skultivovaných a vypadá to, že i pohnojených, jak teda nevím, nepoznal jsem to, ale vypadá to, že jsou i pohnojené ty pole nachystané, takže my na to můžeme jenom zaset a sklidit 100% úrodu. To tak vypadá, uvidíme, vyzkoušíme, když tak bude ta úroda. Menší, já nevím kolik procent, ale o 50% ne, já nevím, jestli 75% úrody prostě z toho bude, což jako my zvládnem. Tohle nebudeme až tak hrotit, určitě nás to nezrujnuje. Tak jeden, čtvrku. No a to pole je hned tady. Takže já si najedu, myslím si, že sjezd na pole je tady někde. Aha, tak tady není. Nic, podívám se, abych věděl příště, no aspoň. Tady nic, tady taky nic, tady doprava, jo, to budeme hnojit, a tady je ten sjezd. Takže my si sjedeme tady. Tak
nechtěl bych to nějak moc potom jezdit, ale já si najedu akorát na kraj toho pole. Úplně to nejede. Tak jako mám půl plénu jenom, že já asi... Já nevím, to je takový zlozvyk už... Já tady se otočím ještě. To je takový zlozvyk z auta, já prostě furt mám půl plynu nebo čtvrt. Pokud fakt nepotřebuji předjíždět nebo něco, tak furt mám jenom lechtám ten plyn. Takže... A my to zkusíme rozložit. Takže, o, teď jsem trošičku nakřivo. Zkusím popojet, teda ještě kousek. Se trošku narovná, to by mohlo být. A určitě se to X-kem, jo, X... Jo, to se takhle točí na tom, aha. Já už si to moc nepamatuju, ale jo, pěkně to udělá, ne? A teď už co, jenom to dám dolů, jo? A teď to dám dolů a... Bčkem se to zapíná. Jo, a vypadá to, že opravdu prostě je to tak udělané, že... uvidíme. Dáme si tam nízkou řadu a dvoječku na zkoušku. A jdeme na to. Hodím tam tempomat, ať nemusím... Hodím si tam tempomat? Hodím si tam tempomat, tak. Máme tempomat a... Já mám vzadu světla, že jo? Takže zase rožnu. Jo, světla. Tak to jsem chtěl. Záběr je v pohodě, možná trošku blíže. A co se týče ježdění při tom zasevání, tak budu jezdit úplně stejně jako s řadkovačem. Já si myslím, že ale můžeme trošičku přidat, dám tam trojku teda. Že prostě budeme jezdit cik-cak. Akorát s tím, že jo, přesně tak jak s tím zhrabovačem cik-cak, nahoru dolů. A pak jo, ono to nejede? 160, jako stýce? Děláš srandu? Já musím podřadit. Ty vole! Takže ten seci stroj je tak nar... Co se tady děje? Co se tady děje? To se mi vůbec nelíbí. Co to sakra? Já jsem tam něco zavadil, ne? To je blbost, ne? Jsem si nevšim. Ty vole, ale jakože 160 má fakt problém s tím. A to jako vážně, máme tam krátkou dvojku a ty otáčky docela klesají. Takže, jakože tenhle šetci stroj je docela náročný, to jsem ani netušil. No tak jako tím líp, čím reálnější to je, tak tím je to lepší samozřejmě, že? Jako já se tomu nějak až nějak jako nevyhybám, takže budeme jezdit asi takhle pomaleji to vypadá. A to pole není zas tak malé, je malé. Ale nevadí. A teď tam jede vlak. Ostravická střela. Tady to otočím naplno, vyjde to. Vyjde to. Tak jo, ono to vyjde přímo takhle. No tak to je úplně pohoda. Ono to přímo takhle vyjde, že já si tady jenom otočím a jedu hned vedle. Další řádek, super, jo, tak to je fajn. Ty jo, ale jeď! To normálně... A trošičku to je jako blbne, ale všimli jste si? Teď tak nějak poskakuje ve vzduchu, ten seci stroj to vypadá. Dole ho mám. No, to trošičku tak nějak jako blbne. Tak uvidíme, co bude, no, jako zatím budeme pracovat s tímto, když už nastal takové prachy, jakože fakt byl drahý. A doufám, že bude fungovat dobře. Tady nevím, co to dělalo, jakože to nějak se nějak to jelo driftem. My jsme driftovali se secím strojem, no, bohužel. Takže to ještě není očividně vychytané, takže uvidíme, co bude sem. No a tady si uděláme tu pšenici. Tady bude pšenice, pak si uděláme... Jako více bych udělal ječmene než pšenice, protože cena ječmene je vždycky trošičku vyše, je z toho i slama a všechno. No i když tady je to úplně na stejné úrovni to vypadá. Takže uděláme to jenom asi, tady nic nebylo, takže je to jedno, na těch dalších polích, které teď pojedeme, tak tam taky nic nebylo, takže je to jedno. Takže uděláme ještě jedno pole, potom pšenice, potom dvě pole ječmene. A uvidíme, jak na tom budeme, aby jsme zase pořád dokola jenom nezasevali a tak podobně, takže uděláme si 4 pole nějaké a až je doděláme, tak budeme pohnojit a zaorávat ty pole, které už máme hotové, teda sklízené, takže tak to uděláme,
trošičku tu práci, ať je to rozmanitější a ať nekoukáme furt na to samé. Tyjo, dobře, jsem včas teď otočil. A myslím si, že jo. Jo, v pohodě. Všichni neviděli? A jo, to jsem chtěl. My tam máme ještě jedno nesezbírané pole slámy, takže já bych ještě teď teoreticky, než si pořídíme nějaký... Já bych chtěl toho hona. Já nevím, co Girot... Já dneska ještě zkontaktuju Girota, jak to vypadá s honem, protože... kdyby byl, tak teoreticky, nechci předbíhat, ale pořídili bychom si ho tady na družstvo a sloužil by nám jak ke slámě, tak prostě máme tam to seno ještě nějaké uskladněné a k tomuhle všemu by nám sloužil hon, pokud by fungoval dobře a všechno. Což možná, já nevím, co ten Girot, já musím zkontaktovat ještě, jak to vypadá. A pak bychom mohli vyndávat i tu slámu samozřejmě z hangáru, protože teď nemůžeme, my máme pitomý nakladač na to. Teď mi tak napadá, co umí všechno. Sakra, kde to je? Tady. Co všechno umí tady toto? Ten umí taky seno. Jo? Já bych si vyzkoušel nabrat seno, jenom tak ze srandy, jestli to nabere. Já si tam zajedu s tím nakladačem a zkusím to jenom nabrat. Jenom tak. A pokud jo, tak samozřejmě nevím, kam to vysypu. Jo, teď si srovnám ty konce jenom. Na rychlovku, takže takhle. Vyjde mi to? Když se to začne otačet, tak to dost... Jo, vyjde, to je pohoda. Takže tak, tady to ještě přejedu teda. Ale myslím si, že do toho BSSK by měla jít sláma, protože tam šly balíky. Nahoru to tu není v těch ikonkách, že ne? To je blbost. Tady. Jo, jde tam sláma? No i když jsou to nakreslené balíky, takže to může znamenat. Ale jde tam i tráva a tohle co? Sakra. Jde tam siláž, tráva, kukuřice, všechna zrna, brambory, samozřejmě řepa. Siláž, hnůj. To tam jde hnůj? Dobrá, nebudu zase tady nic vymyšlet. Takže tady se to nám objedeme dokola, máme 25 minut, takže jo, to je tak akorát. A jo, zkoušíme si ten nakladač, protože jinak to nemáme šanci jak vyndat z toho hangáru, to by mě trošičku štvalo. Jo, tady jsem zasel koleje. tak to jsem nechtěl. Takže ono to je jakoby zkultivované, aha, ta textura kultivace, jo, dobře, mlčím. Jo, tady jsem chtěl zajet, jinak bych tu nejel. Tady jsem chtěl přibrat ten konec. Teda tady ten cancourek, co nám tady zůstal. Přímo. Jo, protože tady nám to driftovalo, takže teď uvidíme, co to bude. Teď to... Jo, zase to driftuje. Zase nám to trošičku driftuje, takže jo, já jsem si najel víc ke kraji, takže to vyjde. Že by to tak sjíždělo z toho kopce? To je zajímavé. A teď, když skončil ten kopec, tak se to srovnalo. Jo, takže je to takové... Ono to nasvědčuje tomu všechno, že on je strašně těžký, asi ten secí stroj. Že nám to sjíždí jako pod tím kopcem, v tom svahu a 160 s ním má problém, když ho dám dolů při zasévání a musí to tahat, je to plocha, samozřejmě 8 metrů je fakt hodně. Takže to je další věc a ještě k tomu, když je co zase dělá? Jak se mi přestává líbit ten secí stroj? Já si teda nepamatuju v 15, že by mi to takhle blbo, asi jsem stáhnul nějakou jinou verzi nebo něco. Ne, nestáhnul, to jsem dokonce, ona už tady byla v tom paku. Takže asi tady bude trošičku, tohle bude problémový moc, to vypadá. Jinak, já už se začnu točit tady, tak abych přibral i tu špici, kterou já potřebuju, takže tady. Jo, přímo to vyšlo, takže super. Tady na tu špíci mi to taky vyjde, jo, tady jsme se otáčeli. To pole je takové jako dost malé, no, tak to je problém trošku, ale tady to jede až ke kraji skoro, tam, že tam kousek zůstane, to vůbec nevadí. Jo, mám nějaký traktor vůbec na tom, jo, mám tam 80 tam mám, 81 krystal. Ta nám zůstala ještě na farmě, takže pokud by to šlo, musíme si vyzkoušet i to BSSko. Jestli tam půjde vysypat ta sláma. Pevně doufám, že jo. No a my máme jedno pole hotovo, takže... tak
taková celá změna na naší farmě, že poprvé jsme zaseli. Pořád jsme jenom sklízeli a prostě starali se o krávy a všechno a trávu kosili a takové věci. A konečně jsme zaseli, takže fajn. Jinak růst plodin jsem si už teď nastavil na normální. Což tam necháme teď jako po celou dobu hodně dlouho. Já jsem si to vypl jenom kvůli té trávy, protože já jsem kosil tu trávu a vlastně než jsem to stihl zkosit celou tu louku. Tady je to světlejší. Tady možná tady ten kousek. Jo, tady ten kousek není pohnojený a zbytek je. To vypadá, že jo. Vypadá to tak. Já už to zvednu. A už to i složím. Jo. Přímo. Takže to máme. Teď by to mohlo jít na tu vyšší rychlost, co myslím. Jo, jede. Super. No, kousek tady si toho přejedu, ale tak to už jako přežijem. A já to... Jo, já pojedu tady na tu hlavní cestu. A ještě zastavím vlastně u té uličky, tak abych mohl si pěšky dojít na statek a vyzkoušet si ten nakládač, což bude závěr dnešní epizody. To vyjde mi to? Jo, vyjde. Pohoda. Jinak, teď se otáčí ten. A teď se neotáčí zase. Já tomu nerozumím. Jo. Jo, natěsno. Tak jeď na čtvrku, to už dáš. Jinak ta čtvrka v nižší řadě je taky docela rychlá. No není moc rychlá, 16. To je pohoda. Uj. Tak, tady pěkně počkej. Bude to stát? Bude. No a máme první pole zase té. Sice to nejmenší asi, co tu je, mám takový pocit. Ale potřeboval jsem si to vyzkoušet. Desítka, jo, vypadá, že je nejmenší, fakt. I když ta 21 je taky malinkatá, 7 je taky dost malá, 12 je ještě menší. 12, 13 je malinká. 3 je jenom to trošku větší, ale tady. Tady na tomto poli a na tomto si určitě uděláme kukuřici, protože je to blízko BGAčka. A my bychom si, jo, tohle bychom mohli udělat jako kukuřici. Tady byla předtím pšenice, pokud se nepletu. Takže my si uděláme tady ty... Moment, mám nějaký srdci stroj na kukuřici? On tu nějaký je, ale to je jenom ten malinký. Tento. Ty vole, to snad ne? Já nechci s takovým malým žďorbem jezdit, co to je? 4 metry to nic, tohle je na kukuřici. Není. Tohle je co? Tohle je na trávu? Srdci stroje k obdělávání. Cože? To, já nemám nic na kukuřici? No, tak to se musím podívat ještě, to musíme stáhnout nějaký mod na kukuřici. Každopádně na to ještě čas, protože... protože... Jo, já to pole potřebuju... Ne, já potřebuju ty dvě udělat. No, uvidíme, co s tím budeme dělat. Každopádně teď máme zapnutý ten seci stroj, takže pak se vydám... Pak se vydám, ještě se kouknu pak na mapu, ale teď se tím nebudu zdržovat, protože čas nás tlačí docela. A já se pak podívám na mapu, které pole bychom mohli ještě udělat. Uděláme ještě jedno pole pšenice a jedno ječmene. Zatím a pak uvidíme. Takže tak, otevřít. Doufám, že ty mi uhneš cesty tady. Jinak já jsem tady zkoušel minule pískat, já jsem si nemohl vzpomenout, kterou klávesou to bylo. Tečkem? Ne. A někdo mi psal, že v 15 už to nejde, že to šlo ve 13 jenom. Otevří se, tak. Jo, já jsem to za půl hodiny zasel to pole, což je dobrý. Tak, no teď to zase rozhybat, sakra. Takže tak, tohle je ručka, tohle je druhá ručka teda. Dopředu. Jo, tady je návod. Jo, já se stlumím zase tu citlivost, protože jsem měl předtím nahoře a... Jo, tak jo, dám si ji zase trošku vyš. Takhle, srovnáme to. Mně se líbí, jak on se chová ten... Oh, ty vole. Mně se líbí, jak se chová ten nakládač, je takový prostě taky nemotorný hrozně. A... Ne, už to zase nejede, co mám dělat? Jak jsem to minule rozjel? Ach jo. Jinak teď poprvé vidíme ten nakládač zevnitř. A je pěkný, je pěkný. Jo. Já chci jet. Oh, takhle se koukám dozadu? Pecka.
Sakra, rozjeď se, tak já nevím, co mám dělat. Já nevím, co mám dělat, prostě. No jasně. Teď už ji mám dole, tak proč to nejede? Jede? Ne, nejede to. Ono to jede samo. Cože, já nic nedělám, jak to že? Co to? Co to bylo? Jak to, že to jelo samo? Ach jo, ten nakladač je tak pěkný, jenom kdybych ho uměl používat. Co mám dělat? Funguje, dělej něco, ach jo. Jo, tady jde vidět, jak se hybou ty páky. Tak jak v reálu. To je pecka prostě. No, dobrá, jo, to jsme si užili. Jak mám kabinu? Jak zjistím, jestli ji mám rovně? Tyjo, tady to kolo vůbec není vidět. Tady je vidět, jo, takhle, takže tak. Jo, já to musím srovnat. Já dokud to nedám do roviny, tak to nejede samo. Aha. Tak tohle je chytré, to je fakt chytré, to je pěkně udělané. Takže takhle to nás je trošku blíže, tak. Ale jako fakt 160 dostává docela bomby. Tak ono to má záběr tyho 8 metrů nebo kolik, to není málo. Ono to je dost, jako docela. Kolik to je? No jasně, 8 metrů, to je dost. Hustý záběr. No ale na to, že tam není žádný kultivátor nebo tak. Třeba mechanicky ovládaný. Tak se divím, že s tím má 160 problém. Nevadí. Jinak, co je nového na farmě? Nového? To všechno jste viděli. Já jsem za kamerou vůbec nehrál, já jsem si tady... přemyslel jsem nad tom novou farmou. Nevím, jestli ten nápad s klasama nebyl moc unáhlený, protože ty klasy, já nevím, jsem tak zkoušel různé mody, co se týče traktorů a všechno je to takové jako... To je těžko, prostě každý traktor má něco na sobě špatného, něco škaredého, třeba buď se chová blbě, nebo má zvuk blbý, když už je pěkný model, tak zase nemá zvuk. A když je pěkně zvenku, tak je škaredý zevnitř a tak prostě dokola. Takže pak mě ještě takový nápad jsem měl, že bychom hráli prostě jenom originální hru. Nic prostě neby nebylo modovaného, prostě originál hra a nějaká pěknější mapa. Což taky zkrachovalo po nějaké době, protože bych si tam nemohl dát třeba například manuální převodovku. Což by mě asi možná trošičku mrzelo, ono by se to docela hodilo do těch strojů. A co ještě? Samozřejmě bych měl... Nevím, možná by asi klesla sledovanost, protože jako ty originál stroje, co se budem povídat, každý kouká jenom na mody a kde stáhnu tady ty mody a to. A na druhou stranu bych měl... Hej, tady se zase sjelo. Ono když je to pod kopcem, tak to takhle sjede? No je to možné. No, což uvidíme, až pojedeme zase potom zpátky. No, dobrá, uvidíme potom. Sakra, kam to jedu. Jo, člověk se na to musí soustředit. A... Jako měl bych pokoj od lidí, kteří jakoby fakt chodí jenom kvůli tomu, aby mohli somrovat ty mody, což je takové blbé docela, no ale... Už jsem se to v poslední době naučil ignorovat, protože, jak říkám, už jsem to říkal víckrát, tak pořád ještě se objevují noví fanoušci, nebo nevím, jestli to jsou ti, kteří to psali už dříve, ale prostě přijdou, neřeknou ani ahoj, ani prosím tě, prostě napíšou, kde stáhnu Kochanov. Říkám, ty vole, no tak jako ignor. Za dva dny se podívám do komentářů, kde stáhnu tu 162. A prostě nic, jenom to, co slyšíte. Žádné ahoj, prosím tě, nebo nedala by se sehnat, nebo já nevím, cokoliv. Ale prostě přijde a kde stáhnu 162. Ty vole, jako, tak tomu se jenom pousměju a prostě zavřu to a je to pro mě vyřešeno. To je, jako, takže vy, kteří jste to psali a díváte se, takže takhle to je, jako nezlobte se na mě. Za prvé se neumíte chovat očividně a za druhé jsou to VIPčka, takže budete muset asi kontaktovat minimálně autora nebo někoho a pak už to záleží jenom na něm. Já jsem jenom uživatel, který nemá právo dále šířit ty mody některé. Což samozřejmě někteří z těch známějších fanoušků, kteří tady jsou už se mnou od začátku nebo už nějakou další dobu, tak už to ví a dokonce na to poukázali v těch komentářích,
tím, že odpověděli těmto jistým lidem, což je fajn, děkuji moc za to, že jste jako na to reagovali, je to fajn, jde vidět, že nějaká ta podpora opravdu je z vaší strany, těch lidí, kteří mě sledují delší dobu. Ty vole, mě úplně zaraží, že to je tak pomalu, to 160. No ale jako tak tohle pole bude za chvíli hotové, což nám trvalo tak 10 minut, to není moc, jako to je fakt pohoda. Takže my si zasejeme tohle, pak se přesuneme na další a vlastně na farmu se nevrátíme, dokud to nebudeme mít hotovo, to vypadá, protože osiva je dost, očividně. A nerad bych šel pěšky z nějakého pole, to fakt ne. Jinak, co se týče, musím ještě na 160, fakt musím, nechtěl jsem do toho vrtat, protože... Jo, tady nám to někde driftovalo, že? Co to bude dělat? Zatím to nedělá nic. Pořád nic? Tady už ten svah moc není, no, tak možná, že... Takže to bude asi dobrý, to vypadá. Takže jo, já se tady na sprostěka prostě jenom takhle otočím. Tak ať minu ten strom, ty vole, minu ho. Jakože jsme se mu... Ty vole, jakože jsme se mu vyhli, no. Tak tady jsem trošičku, jakože až tak úplně zostra bych se otačit asi neměl, to by tomu secímu stroji moc neprospělo. A když už, tak bych ho měl aspoň zvednout, že? No jo, příště si na to budu dávat pozor. Jinak chtěl jsem si nastavit ještě, když jsem hrál 2009 multiplayer, tak jsem měl nastaveno zvedání zařízení, jakože tady je to defaultně nastaveno, nebo originál nastaveno na klávesu V. Takže zvednete něco, nebo označíte si ten stroj, který chcete a zmačknete V a ona se to zvedne, ať už je to lišta nebo nějaké příslušenství za traktorem. A já jsem to měl v 2009 nastaveno na levé tlačítko myši. Takže prostě já jsem koukal dozadu, dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. A když jsem to třeba zvednout, tak jsem jenom klikl a ono se to zvedlo. Pak jsem zase klikl, dalo se to dolů. A prostě mohl jsem, jakoby nepřerušovaně, pořád jsem měl ruce na volantu, pořád jsem měl ruku na myši jako na otačení, abych se mohl věnovat kameře. A nějak mě neobtěžovalo, že bych musel hledat prostě večko rychle na klávesnici, což určitě všichni znáte. Takže takový menší figl nebo tip. Určitě vyzkoušejte, já nevím, proč jsem si to ještě nenastavil, ale myslím si, že do příště bych to mohl zvládnout. Takže takhle, aby to prostě sakra ta kamera. Takže abych to do příště měl nějak vychytané prostě, abych to mohl jednodušeji ovládat. No a my už se blížíme ke konci, ještě to vyjde jednou zpátky a ještě jednou tam asi. To tak vypadá očividně a potom se přesuneme na další pole. Tam se vydáme. Na to jsem ještě, jako nějak jsem to neskoumal, jo, proč dávám. Potřebuju tohle. Jinak, co se týče krav, ještě se podívám, máme 100 krav. Ty vole! Vidíte, 6 hodin ráno, my už máme 10 000 litrů mlíka, cože? Toho mlíka bude fakt hodně, sakra. No, což je fajn, a přibývá nám docela hodně močůvky. Přibývá slámu, budeme muset doplnit za chvíli. Přibývá docela hodně močůvky. Ty vole, do čeho já dám slámu? Doufám, že to půjde do toho BSSK, jako myslím si, že jo, ale jako uvidíme. Tak ještě doděláme tohle pole, já si zajedu s traktorem tady někde jenom k vjezdu na družstvo a... Jo, vlastně já tam nemám UNCčko. Aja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 j. Tak to jsem posral, to jsem posral. Já tady nemám nakladáč, kterým bych to naložil. Tak teoreticky uděláme to, asi to vypadá tak, že aby mi nedošla ta slama, což ona asi nedojde. No uvidíme v příští epizodě, jak rychle to bude ubývat, což teď máme 100 krav, tak možná teoreticky asi bude rychleji. A co tady máme, tady je ta tráva, siláš to nic, to se teď netýká. Ale každopádně močivka přibývá mnohem rychleji než hnůj. Takže budeme používat asi častěji možná ten fekal. A já jsem chtěl kouknout na mapu, že jo. A my se můžeme, tyjo, ta 17 je velká, to prostě na to nemáme, to ne. 17 ne, ale my teď jezdíme po...
proč tu je na, jako, že tu je textura, jako, že připraveno ke sklízní. Ne, desítku děláme, co to kecám, desítka. Roste, jo, desítka nám roste, 26 je to ta louka travnatá, takže ta taky roste, logicky. Tohle je tráva, tohle je tráva, tohle je tráva, jo, všude je tráva, ty vole. A co se týče... Tady je BGAčko, tady byla vlastně ta kukuřice. To máme sklízeno. My si dáme kukuřici pak na... Nevím kde, tady je... Jo, ta pětka, tu musíme ještě zkultivovat, zorat, zahnojit a udělat. Znovu, ale já bych to viděl tady na ty tři. To je takové malinké, to budu dělat oproti tomu jako fakt dlouho. Uděláme 16 a 15 potom. 16, 15, jo. Já uvidím mimo kameru, tady bych se chtěl tomu trošičku věnovat, protože to zasevání je fakt dlouhavá záležitost a jakože 4 epizody po sobě jenom jezdit s traktorem po poli taky asi nebude moc záživné a hlavně nevím, co bych vám říkal. Já potřebuju k tomu kecání vždycky něco nového, prostě aby se něco dělo na té farmě, takže jako nového bude to, že častěji budeme muset se vracet na družstvo a dělat krmnou směs, doplňovat krmnou směs, vyrábět a doplňovat a uvidíme, jak na tom bude ta sláma teda. Tam taky asi budeme muset docela často. Jinak, tu slámu ještě mi napadlo, my máme jedno nesezbírané pole. Moment, já se otočím už tady. My máme ještě... Tak tohle není dobrý napad, sakra. Já to zvednu. Zvedlo se to? Jo. Uděláme to takhle, to zase budu po té plodině jezdit, tak jo. To byl nápad, ale potřebuju si trošičku najet. Takže takhle, ať mi to vyjde, jo, to už vyjde, super. No teď, když je to zvedle, tak to nevadí tomu secemu stroji, že on tak nějak jako chvíli couvá. Akorát to textura pod tím se mění. Cože ono to zasevá teď? Ne. Zaseva. Aha, tak to je trošičku bug. Tak tady ten setistroj je očividně ještě trošičku jakože dost zabugovaný, no ale nevadí. Budeme dělat, že zmíníme.